Kdybychom měli hovořit o současné situaci a charakterizovat dnešní dobu jedním slovem, pravděpodobně by to byla nejistota, anebo taky výzva. O tom bude dnes hovořit Tomáš Jandík, předseda představenstva Rejko investiční společnosti České spořitelny. Tomáši, vítej. A Františku, díky za pozvání. Zmínil jsem nejistoty, zmínil jsem výzvu. V současné době probíhá válka na Ukrajině, která se velice rychle propsala do finančních trhů. Mě by zajímalo, když se podíváš do trhu nemovitostí, s jakou rychlostí nebo propsala už se i tam, ať už do středoevropského trhu nebo do našeho českého trhu? Tak částečně, ale ještě brzo hodnotit. Ono, koupit akci nebo prodat trvá fakt kliknutí jedné myši. Koupit nebo prodat komerční nemovitost trvá 6 až 12 měsíců a je potřeba ten proces dokončit, aby se prokázal pokles nebo nárůst cen nemovitostí. A i proto jsou nemovitosti stabilnější než ostatní typy aktiv. Ale co můžeme od té války očekávat? Tak co víme, tak vzdálenější investoři, hlavně Američani, Asiati, částečně odkládají svá rozhodnutí, protože nejsou tak schopní dobře rozlišovat rozdíl mezi Českou republikou, východním Polskem nebo Ukrajinou. Berou to jako jeden region. A naštěstí tady máme Evropany a například v České republice 50% zhruba investorů jsou Češi. A tihleti lokální investoři, jak Evropané, tak Češi samozřejmě mnohem lépe rozumí ty nianci té války. Takže ten investiční trh mírně zpomaluje a já bych odhadoval, že to spíš bude mít tendenci zakonzervovat ty ceny na stávajících úrovních, než se nějakým způsobem ten konflikt rozvine a vyvine. Pak tady máme trhy nájemní a ty si myslím, že budou mnohem zajímavější pozorovat, protože už před válkou tady byly tlaky na růst nájemného, který mají pak potažmo vliv na růst cen nemovitostí. Byla tady inflace. Jsou tu rostoucí stavební náklady, které developerům znemožňují nějakým způsobem dumpovat trh levnými dodávkami. I v průběhu pandemie developři hodně pozastavili development některých projektů a nejenom v Praze, ale ve Varšavě, takže dneska po 2 letech vlastně to je nějaká omezená nabídka, která má vliv na růst cen nájemného. A v neposlední řadě jsou tu i firmy, které mají zájem o relokaci z Ruska nebo Ukrajiny blíže jádru Evropy a ty také vytváří nějakou poptávku. Takže to jsou jakoby pozitivní efekty té situace, které ta válka víceméně ještě zesílila. A samozřejmě proti tomu půjde ten hlavní negativní efekt jako hrozby poklesu HDP, který má vliv na tu jádrovou poptávku, potenciální snížení, redukce expanzí firem. Bude zajímavé vidět, jak se tyhle dva efekty vykrátí. Já si myslím, že minimálně v tom krátkodobém horizontu přebyde ta inflace, která je významná, zhruba z ročním zpožděním se propíše do výše nájemného a potažmo hodnot nemovitostí. Velkým fenoménem je i růst cen energií. Propisuje se tady to nějak do cen nemovitostí, zejména do cen nemovitostí nebo do snižování cen nemovitostí těch, které jsou nějakým způsobem závislé na plynu, například jejich vytápění? To nepozorujeme, ani bych to nečekal. Ceny energií jsou součástí takzvaných provozních nákladů budovy a ty platí vesměs nájemce. Je pravda, že jsou některé typy nájemců, jako soukromníci, maloobchodníci nebo některé typické výrobní fabriky, kde může cena těch energií ovlivnit jejich schopnost platit nájemné, ale to si myslím, že budou spíš jednotky případů. Ve valné většině růst cen energií musí pokrýt business model toho nájemce a nemá to přímý vliv na hodnoty nemovitostí. Mm-hmm. Zaznamenáváme zvýšenou investiční aktivitu lidí. Jak se v této souvislosti nebo v této situaci, v této době daří vašim fondům, to znamená Rejko ČS Nemovitostní, respektive Rejko ČS Long Lease? Tak oba fondy v minulém roce měly velice zajímavé nové prodeje. Je pravda, že u Rejko ČS Nemovitostního fondu pozorujeme i zvýšené odkupy od prodeje podílových listů. To zase ten fond dodává likviditu denní těmito odkupy a co se týče výnosu, tak fond dodal výnos zhruba 2,5%. Historicky desetiletý průměr mírně vyklesal pod 3%. Nicméně v desetiletém horizontu je tak kumulativní výnos asi 31% v porovnání s inflací 19. Je to samozřejmě více. Samozřejmě tento rok málo který investiční produkt tu inflaci přebyde. Je potřeba nejít do nepřiměřeného rizika, spíše nastavit pravidelné spoření a do balancovaného portfolia.
a koukat se na ten dlouhodobý horizont. Tam my jsme odvedli hodně práce minulý rok, ten fond, nemovitostní fond, koupil nemovitosti v hodnotě za 7,5 miliardy korun. 3 nemovitosti a navýšili jsme zainvestovanost z 75 na 90% a to je jako bezprecedentní pozice na tvorbu výnosu do dalších měsíců a let. Druhým v rodině vašich fondů je Rejko Čes Long Lease, tam tému se dařilo jak? Tak ten je velice, velice nový, ještě necelý rok. Máme v něm jednu nemovitost a nedávno právě jsme pořídili druhou nemovitost. Je to výzkumné středisko společnosti BVI v Krakově. Ta zde již mnoho let provádí výzkum ohledně odpružovacích systémů pro automobilový průmysl. Máme zde dlouhou nájemní smlouvu a zainvestovali jsme tak 700 milionů korun zhruba fondového kapitálu. Pracujeme intenzivně na dalších 2 až 3 transakcích, které bychom chtěli dokončovat ještě tento rok. Pro ČS Long Lease teda. Ano, bavíme se o ČS Long Lease. A tady ty bychom měli dokončovat ještě tento rok a po jejím dokončení by se měli naběhnout na tu růstovou křivku zhruba 3 až 5% ročního výnosu nebo víc. On ten long lease fond totiž má velkou výhodu v tom v současném prostředí, že kombinace dlouhých nájemních smluv a té zvýšené inflace bude znamenat růst příjmů fondu nad naše očekávání. A co se týče ČS nemovitostního fondu, tam chystáte nějaké nové akvizice v nejbližší době? Tam jsme nakupovali hodně doposud, jak jsem říkal, a dříve než v druhé polovině roku nečekáme nové akvizice. Nedávno poslední investice byla akvizice Centra Bořislavka, která byla postavena pro skupinu KKCG, ta zde má dlouhý nájemní vztah. Pořídili jsme i druhou fázi pana Tony Parku Tichy v regionu Dolního Slezska. Je to logistická nemovitost pro společnost Action, která má zde taky dlouhý nájemní vztah a centrální sklad pro Polsko. Takže to jsou všechno prémiové nemovitosti, do kterých jsme investovali. Ty už si o tom hovořil, přesto na závěr mě dovol, byť jsem zmínil na úplném začátku, že je období velké nejistoty. Kdyby si se měl podívat na vývoj letošního roku na nemovitostním trhu, dokázal by si základně predikovat, co lze očekávat? Tak bude to hodně záviset na délce a mikrolokalitě toho konfliktu. Samozřejmě delší konflikt v celé Ukrajině jako je náročnější pro jako celou Evropu, že, než kdyby se třeba koncentroval na východ Ukrajiny a nebo brzo skončil. Ty nemovitostní trhy byly ve velice jako lepšící se kondici s ústupem pandemie, protože ta nejistota opadla. A byli jsme opravdu v dobré situaci, měli jsme očekávání růstu nájemného i růstu cen nemovitostí. Ty investiční trhy momentálně jsou v mírné nejistotě, bude to záviset na tom konfliktu, jak se vyvine. O těch tlacích na růst nájemného jsem hovořil, je to opět inflace, růst stavebních nákladů a omezená dodávka třeba i kancelářských nemovitostí třeba ve Varšavě. A toto se bude muset nějakým způsobem porovnat vlastně s potenciálním poklesem HDP. Otázka, jak hodně poklesne, bude to skutečně záviset na délce a mikrolokalitě toho konfliktu. Pozor je potřeba dát i na vývoj cen financování. Tam, pokud zrostou sazby Euribor, mělo by to vliv hlavně na druhořadé nemovitosti. Náš nemovitostní fond se soustředí hlavně na ty prémiové, ale u těch druhořadých nemovitostí, které se kupují typicky na větší páku a mají větší marži na Euribor, tak tam by ten efekt mohl být vyšší, ale myslím si, že hodně těchto rizik už i ta pandemie prověřila a jsem přesvědčený, že ten nemovitostní trh je jako v dobrý kondici tuhle nejistotu přestát a zpátky se vrátit na růstovou trajektorii. Výborně, tak uvidíme, jaký bude další vývoj. Já bych chtěl poděkovat Tomáši Jandíkovi, předsedovi představenstva Rejko investiční společnosti České spořitelny, za jeho čas a za jeho náhled na trh. Tomáši, děkuji. Já děkuji za pozvání.